ono je to tak, že my si ty rodiče vybíráme před zrozením dobrovolně. My dobře víme, do čeho jdeme. A my se právě na těch rodičích přicházíme něčemu naučit. To má svůj hluboký smysl. Ze začátku paní Zelenková nedostala dostatečně péče a lásky od rodičů, proto ji chtěla dát svým vlastním dětem. Paní doktorka, když nás tak pak rozpouštěla domů, tak si mě vzala stranou a říkala, tak paní Zelenková, vaše dítě je naprosto debilní, žádného vysokého věku se nedožije, má teda Downův syndrom, se tomu říká. Jestli chcete, já už jsem vám to tady zařídila, můžete nám ho tady hned nechat. V dobách socialismu dát dítě do ústavní péče pro dítě znamenalo pomalou smrt, jelikož v tu dobu ta péče nebyla tak kvalitní jako dnes. Kdybych bývala toho Péťu měla po ruce, tak po tomto nezváženém sdělení u paní doktorky, tak jsem s Péťou i se sebou ten život tady ukončila. Proto já tak strašně dobře rozumím lidem, když si šáhnou na život. Protože to je zlomek vteřiny, kdy člověk úplně ztratí chuť k životu, protože mu nějaká informace podlomí nohy. Naštěstí ten Péťa byl v jiné místnosti, než mi tohleto paní doktorka sdělila. Takže jsem paní doktorce odpověděla, že já jsem teda matka a že se o Péťu postarám. A před 2 dny bylo Péťovi 55. To, co jsem slíbila v porodnici, tak beze zbytku plním pořád. To, že jsem si to pak schytala jako od společnosti, tím jsem se musela já jako promořit, že když viděli, že Péťa třeba paní, ten náš je stejně starý jako to vaše, jak to, že ještě nesedí, jak to, že ještě nechodí, no tak to jsem dlouho neuměla zpracovat. A pak jsem si sama pro sebe udělala takové vysvětlení, říkám, ale no ty těm lidem stejně musíš se naučit odpouštět, protože oni to vlastně, z nich mluví jenom hloupost. Hloupost, oni netušejí, že tebe to zraňuje. Oni by možná chtěli s tebou navázat kontakt a nevědí jak. Už od dětství rád tančil. V jednu chvíli dokonce tančil s Vlastimilem Harapesem v Národním divadle. Takže takhle to trvalo několik let, než jsem se naučila s tímhletím jako pracovat a postavit se hrdě za to, že prostě já mám takovýhle dítě a ať se to nikomu líbí nebo nelíbí, tak prostě já jsem jeho matkou a matkou zůstanu. Já myslím, že jak už jste právě dříve i zmínila, že děti si vlastně hledají ty svoje rodiče, že Péťa si právě vybral vás, jako takovou milující maminku, že udělal dobře. Teď se mi chce brečet, protože on to přesně takhle říká. On to přesně takhle říká. Maminko, já jsem si tě vybral. Já jsem si tě vybral a já říkám, Péťo, jak ty můžeš vědět, že by ses jinde neměl lepší, než se máš doma. No to vím, protože já jsem na tebe dlouho čekal, ale pak jsem si vybral a dobře jsem si vybral.